Existují lidé, kteří jsou odolní vůči viru HIV, který způsobuje zákeřnou nemoc AIDS? Jaká mutace je příčinou odolnosti některých lidí k HIV? Máme právo editovat genom embryí s cílem získat u lidí odolnost k HIV? Na tyto a podobné otázky se pokusíme odpovědět v dnešním dílu seriálu Tajemství genů, ve kterém vás vítám. Já se jmenuji Eduard Kejnovský a pracuji jako genetik v Biofyzikálním ústavu Akademie věd České republiky. Jen malá genetická chyba zamkla dveře viru a odhalila hranice lidské biologie. Existují lidé, kteří mohou být vystaveni viru HIV znovu a znovu a přesto neonemocní. Nejsou očkovaní, nemají žádnou zvláštní léčbu. Jejich tělo má chybu, která je paradoxně chrání. Tato zázračná odolnost upoutala pozornost vědců už v 90. letech. V době, kdy byl virus HIV symbolem smrtelné hrozby a lékaři stále hledali účinnou obranu, se objevila skupina lidí, kteří zůstávali zdraví navzdory všemu. Proč tomu tak bylo? Virus HIV napadá bílé krvinky, konkrétně buňky, které koordinují naši imunitní odpověď. Jakmile se dostane dovnitř, promění je v továrny na své kopie. Postupně tak ničí obranný systém těla, až člověk ztrácí schopnost bojovat i s běžnými infekcemi. K infekci však HIV potřebuje vstupní dveře. Těmi je protein CCR5, který se nachází na povrchu buněk imunitního systému. Bez něj se virus do buňky prostě nedostane. A právě tady se odehrává zásadní genetická zápletka. U části populace se v genu pro CCR5 vyskytuje drobná změna, chybí v něm 32 písmen genetického kódu. Tento defekt se označuje jako mutace CCR5 delta 32. Pro buňku to znamená jediné. Dveře zůstávají zamčené. Virus HIV sice klepe, ale zámek nepasuje. Lidé, kteří tuto mutaci zdědili od obou rodičů, jsou vůči infekci HIV prakticky odolní. Ti, kteří ji mají jen od jednoho rodiče, se mohou nakazit, ale průběh infekce bývá pomalejší a mírnější. Na první pohled nepatrná genetická chyba se tak stala život zachraňující výhodou. Zajímavé je, že tato mutace není rozšířena rovnoměrně po světě. Vyskytuje se především u lidí evropského původu, nejvíce na severu Evropy. Jak je možné, že se udržela? Jedna z hypotéz říká, že kdysi mohla chránit před jinými smrtelnými chorobami, například morem nebo neštovicemi. Pokud mutace zvyšovala šance na přežití v dobách morových ran, přenášela se prostě dál. Ironií dějin je, že zbraň, která kdysi mohla zachraňovat před morem, dnes chrání před úplně jiným nepřítelem. Je to jakási paměť starých epidemií. V roce 2018 otřásla světem zpráva o čínském vědci He Jiankujovi. Pomocí technologie CRISPR-Cas9 upravil DNA lidských embryí tak, aby obsahovala právě mutaci CCR5 delta 32. Jeho cílem bylo vytvořit děti odolné vůči HIV.
Experiment vyvolal obrovskou vlnu kritiky. Nešlo totiž o léčbu nemocného člověka, ale o zásah do genetické informace, která by se mohla dědit. Vědecká komunita reagovala zděšením. Hranice mezi léčbou a genetickým inženýrstvím byla překročena. Kde končí oprava a začíná vylepšování člověka? Jde o kód, který píše příroda a který bychom neměli přepisovat lehkovážně. Mutace CCR5 delta 32 ukazuje, jak nepatrná změna v DNA může rozhodovat o životě a smrti. Příroda někdy napíše obranný kód sama a člověk se ho teprve učí číst. Otázka však zůstává, když jednou dokážeme tento kód přepisovat, budeme vědět, kdy přestat? To by bylo pro dnešek všechno. Řekli jsme si pár zajímavostí z genetiky člověka, konkrétně o pozoruhodné genetické mutaci, která chrání před virem HIV. V příštím dílu budeme pokračovat v dalších zajímavých otázkách genetiky a evoluce. Budu se na vás těšit. No a pokud se vám moje vyprávění líbí, budu vděčný za like i za odběr mého kanálu. Velice si vaši přízně vážím, děkuji a bye bye.